Jste z dalšího videa a dneska tady máme další video z Minecraftu. Dneska tady máme novou mapu, která se jmenuje Jungle Explorer, která je v podstatě taková celkem zajímavá mapa, protože tady budeme tady prohledávat celkem zajímavou velkou džungli, protože tam budeme mít úplně totálně nový zvířata, který budeme muset fotit a budeme tam hledat dokonce i nějaký poklady, budeme tam bojovat proti nějakým zombíkům divným, novým. A dokonce tam bude i nějaký boss battle, takže jsem na to celkem docela zvědavej. Myslím si, že s tím mapy bude pár dílů určitě točených, takže se na to celkem těším. No a pokud se vám bude líbit, nezapomeňte dát like. Když tady bude 800 likeů, bude to vážně paráda. A jdem se do toho pořádně vrhnout, takže dáme F5 a jo, teď máme teda takovýhle trošičku základ. Takováhle v podstatě, toto je v podstatě náš stan takovej, jak to říct, jo. PFT savaně, nebo jak to mám říct. Tady máme celou mapu. Tady momentálně podle mě asi žijeme, nebo tady jsme momentálně. World map will update as you explore complete activities. Chápu to dobře tak, že když budeme plnit nějaký určitý aktivity právě na té mapě, tak se nám mapa bude aktualizovat, což je docela zajímavý. Tak, co tady vůbec máme na začátek? Máme tady na začátek nějaký věci, které si můžeme vzít. Dřevěný meč, to si vypnem. Máme tady dřevěný meč, OK, rybářský prut a jabko. Rybářský prut si dáme, to jsem nechtěl, to jsem si chtěl dát takhle sem. Jabko si vezem a máme dokonce i člun, což je super. Tady v tomto nemáme nic, jasně, a máme tady dokonce i tohle, to je co? 12 hidden music disc, can you find them all? Jasně, takže tady je na celý mapě 12 tajemných nebo zapomenutých disků, který máme samozřejmě získat. Klasika, by mě dostal, kdybych to zničil a on by z toho vypadl, jo. No a tady samozřejmě máme věc, že tady máme 14 zvířat, který máme momentálně najít a vyfotit, a tím jak vyfotíme, tak momentálně se je dáme takhle sem do tohohle a budeme v podstatě mít, což je superový. No new photos to develop. Aha, ok. Develop your photos in any tent. Ok, co máme tady? Greetings Explorer, welcome Jungle Explorer, this adventure will have you explore the deep jungle, photograph the wildfire, track rare animals and delve into ancient tombs in search of treasure. Jasně, takže budeme získat prostě nějaký věci, bonusové a podobně. Dobře, máme tady teda itinerář, photography challenge, máme tady 14 zvířat, který máme tady vyfotit, dobře, animal tracking, budeme samozřejmě sledovat nějaký zvířata, OK, budeme tady mít samozřejmě nějaký ty kejvky, music disky, animal guardian, jo, tady budeme mít nějakého bose, takže to bude docela zajímavý. No, máme se rozhodnout, co těšit, takže já si tady určitě vezmu na začátek nějaký ten armor, teda pokud mi to samozřejmě dovolají, dobrý, máme armor. A jdeme asi na to, takže use this exist to fast travel in any campsite you have unlocked. OK. Dobře, jdeme na to, takže jdeme ven. A to je hustý. Toto je náš stan, ty krásu. Když já v podstatě vlezu dovnitř, tak se zase objevíme tady v tomhle tom. On vypadá zvenku hrozně malej, ale vevnitř hrozně velký. V podstatě něco jako z Harryho Pottera jednoduše. Ježišmarja, ne. Ne, tady jsou stonožky hnusný, já nesnáším stonožky lidi, boha. Tady máme ty, máme tady foťáky, který určitě budeme potřebovat. Takže jdeme teda asi fotit nějaký ty, počkej, no. New photo taken, OK, slza děsa, my máme tady novou fotku, máme tady další fotku, OK. Ještě můžeme tady nějakýho motejla vyfotit. Potřebuji k němu jít přímo. Dobrý, mám ho vyfocený, jo, paráda. Takže jsme tady už získali v podstatě 3 fotky už na začátek. OK, tohle už mám, jo, toho už máme, jasný. Tohle taky, OK, co máme tady? V pohodě, toto si samozřejmě vezmem, samozřejmě nějaký jídlo. Co tady? My máme nějaký chleba a to věci. OK, koukneme se zpátky teda do našeho, do tohohle. Dostanu, ano, dostanu, se fakt degeš. OK, nicméně nám se sem teda hodili 3 nové fotky. Paráda, úžasný. Takže máme 3 zvířata už hotový, jo, takže paráda. Takže pokračujeme dál. Jinak to asi teďko nevidím, takže pokračujeme dál. Takže, budeme teda asi hloubš, půjdeme hloubš, protože potřebujeme zároveň nějaký jiný zvířata teda najít. Oh, expedition begins. Welcome to the jungle. Dobře. Vítej v džungli. A papoušek! Pojď sem papoušku. Mám papouška. Paráda. New photo taken.
máme papouška. Super, super, super. Co je tady v tomhle tom? Železný meč. Ten si milé rád vezmu, ale oh, jak se to tady změnilo a ono to odpadlo, ty kráso. Nice, pokračujeme dál. Tady máme nějaký ten další stan. Oh. To vypadá hustě. OK, půjdeme do toho stanu a co tady můžeme teda dělat dál? Halo? Jo, dobrý, portlo mi to tam, já jsem si říkal, ty kráso. Hele, teď já to koukám. Oh, to je hustý. My jsme si odemkli v podstatě oranžový stan. Tohle to byl v podstatě jako i tutoriálový stan. Tady budeme mít dokonce nějaký zvířata, takže budeme bojovat asi. No a v podstatě mě se odemknul tady, takže tady budeme mít asi další, potom předpokládám. To máme tady ještě nahoře a tady máme nahoře. Takže to budou ještě tady tyhle ty dva, které se nám budou ještě odemykat. Jasně, chápu. Hele, tak se teda hodíme teda další tu fotku, která je teda tady ten papoušek, paráda. A pokračujeme teda dál, takhle vlastně tutory můžeme vždycky jako procházet někam jinam. Úžasný. Hele, tak jo, dobrý. Půjdeme teďko asi dolů, tady předpokládám a uvidíme, co a jak tady dál bude. Hej, tady máme nějakou kejvku? Ne, to se mi zdálo. Tady můžeme jít potom někam dál. O, ten orel! Hustý. Počkej, nebude padat dolů? Nevypadá to. Počkej, abych ho rád vyfotil. Kámo, pojď sem dolů, počkej, ho! Vyfotil jsem? Ne, nevyfotil jsem ho. Dohá, to se mi moc nelíbí. Sakra, škoda, mám se tady zhebnul a obětoval jsem se. No tak nic. OK, tady nic nemáme. Bych šel asi tam jako někam dolů, protože tam by měla být nějaká ta příšera, jsem tak viděl. O, tady máme různý čluny. O, ale jej, už tady máme nějaký příšerky. Wow, tak vypadají hnusně. Tak ty vypadají fakt hnusně. Dobrý, už jsem je zabil, paráda, tam máme nějaký věci, možná, to je nějaký nový motýl. Pojď sem. Nebo ne, to je jak můra, ty kráso. Asi ne, to už jsme asi získali. OK, syrová ryba, jasný, a dobovej člun, no asi báčko nebudem. No i kašlem, půjdeme teďko tady tudy. Protože tady to někam vede. Tady to lidi někam vede, můžu vyfotit i zobáka? Jo, můžu, fakt že jo? Tak to je hustý, že můžete vyfotit i zombáka. To jsem to celkem jako nečekal, že můžete fotit i zombáka. O, oh, oh, pavouk, kámo, cože? To si děláš srandu, kámo, že tady máš takovýhle pavouky? No tak to je pěkný hnus, teda jako, nemám rád pavouky. O, oh, a tady tohle ta dračí hlava, nebo tygří hlava spíš. To je jak z Aladina. Obří tygří hlava, ty krása. Vypadá hodně dobře. No a můžeme teda vejít dovnitř a co tady? Come back. Aha. Come back when no one is tracking an animal. Aha. Takže já musím teďko najít nějaký zvíře. Jinak se nedostanu ven. Hodně dobrý. Track the jaguar. Musíme najít nějakého jaguára. Oh. Počkejte, že já musím teda najít. O, mě se ukazují stopy! Tak to je hustý. Počkej, jak ho mám teda trackovat dál? Jak ho mám trackovat dál, ty kráso? To je hustý, jak ho můžete takhle prostě najít. Tam máte nějaký další zvíře. No hele, my musíme jít podle mě tady po té cestě samozřejmě, klasika. Ne! Do hajzu. OK. Spavnuli jsme se hned tady, takže super, můžeme pokračovat dál. To jsem celkem podělal, jak jsem spadnul dolů, ale jako nevadí. Hele, tam další stopy máme, takže můžeme pokračovat dál. Tak, máme jít tady tudy, jasný, chápu. Tady si vezmeme, o, oh, kamenej meč. No, již celkem k ničemu, ale dobře. O, oh, pavouci, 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 vypadí, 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 vypadí. Nemám rád pavouky, nemám fakt rád pavouky. Je to hnus, dobrý. Půjdeme teda nahoru. Doufám, že tam teda bude ten jaguár. A jo, jo, jsou tady další stopy, takže super. Ty se mi otočili tady tudy, jasně. Kam bychom ale měli jít dál? To je asi tudy? Jo, jo, vypadá to tady tudy, aha. Po stromu? Mám jít po, nebo počkej, mám jít tady potom? Tamhle, tam jsou další stopy, jasný.
kam to zavede dál, předpokládám tady tudy, ano, jasný. A tady tudy dolů, tam dole vidím teda asi nějaký další stopy, aha, aha, dobré. Teďko tady dolů. Celkem jako jednoduchý to je to stopování, když víte v podstatě kam máte jít jako, ne že ne. Celou dobu jsem mohl jít tady tudy, já si jsem měl legraci. Tak vážně. Můžu vyfotit tady toho do dalšího? Toho už máme vyfocenýho, tak nic. Vyfotíme tamhle toho, ještě to, toho skeletona, toho jsem nevyfotil. Pojď sem. Díky, vyfotil jsem si te. Ty skeletony vypadají taky divně, ty krása vám řeknu, ale to je prostě... Ah. Dobrý, máme to. Půjdeme sem. Tady to si prosím tě vezmu. Ajajajajaj, tady jsou nějaký pastičky, to se mi moc nelíbí, takže půjdeme druhou stranou. A nesmím teda tady stoupat na ty, je, zombáku, čau. Dobrý, to bych měl hned. Kde mám další stopu? Jaguárovi, hej, kde ho mám? Kde mám další stopy? Tady jsou stopy, yes. Kam mám jít? To, co byl za zvuk? Mám jít doma tady, asi tamhle předpokládám. No, spíš jsem měl spadnout asi do té vody, já jsem taky tak ještě, jo. O, tamhle je jaguár! Jdem se ho vyfotit, pojď. Jestli ale po mně půjde, tak to bude pěkně na prd. Pojď sem, můžu si vyfotit? Asi nemůžu. Jo, mamo, mám ho vyfocený, jo. New photo taken, já jsem velká to. Já jsem do něj, mám ho, zabil jsem ho, paráda. Dobrý, vyfotil jsem si jaguára a pak jsem ho rovnou zabil. Bože můj, ach jo. Ale dobrý, fotku máme, takže super. A jdeme teda zpátky do našeho kempu, takže jsem celkem zvědavý, co a jak se teďko v podstatě bude dít, když to tam odevzdám, že jo. Takže mě to vykoplo v podstatě před tou hlavou, jakoby, jo, asi mám takovej dojem, že jo, jo, vypadá to tak. Hele, půjdeme teďko tady nahoru a uvidíme, co a jak dál v tom... V tom stanu, že jo. Si vůbec nemůžu vždycky vzpomenout na slovo stan. To je docela zvláštní lidi, co? Úplně jak retard si připadám. OK. Máme tady tohleto. A máme tady zlatou fotku jaguára. Takže paráda. Upgradeneme si mapu. No upgradeneme, updateneme. Takže tohoto máme hotový. Super. A teďko bychom měli jít asi tady po řece. Jak tak koukám momentálně sem. Nevím, co tam budeme hledat, ale bude to zajímavý. A určitě půjdeme tamhle nahoru a tam budeme zase taky nějak řešit nějaký další věci, takže to jsem taky celkem zvědavý. Vypadá to zajímavě. Nicméně, já bych chtěl ještě dneska vyřešit tady tu vodní věc. Takže nebojte, ještě dneska nekončíme. Budeme se teda kouknout tamhle do té vody a uvidíme, co a jak teda v té vodě budeme dělat. Aspoň zjistíme jako nějakou další věc, kterou jako tady můžeme jako na té mapě zase dělat, že jo. Takže hele, vlezeme sem, potni se, díky. A budeme tam do vody, takže uvidíme co a jak, ty krása, šup, vezmeme si člun a uvidíme co a jak, počkej, já si ani nemusím brát člun, já v podstatě stačí, když mi nasednu jenom do toho dá čau. Tak, super, já jenom tady hezky si fotím piraňu. Dobře, to je fakt piraňa, jo, tam. A karba teda zdrhla, jak jsem tak viděl, což je celkem škoda. Tak jo, pojedem tudy. To je divný. Bože. Ale vypadá fakt super je ten člun, teda daleko hezčíc než jako normálně, ty kráso. Ajaj. Zombáky asi tady mu tady necháme za sebou, kašlu na ně. Oni, že jo, mi nic moc nemůžou udělat, když neumějí plavat. Z nich se maximálně stanou ty drownedi, že jo. Tak, tady můžu z toho krásně vyskočit a už jsem zase někde. Kam jsem to v podstatě zašel? To vypadá jak nějaká hrobka tohleto, ty kráso. Wow. Interact with walls to change water levels. OK. Takže tohoto jsme vytáhli nahoru a teď se nám tady teda změnila voda. Nebo změnila voda, jakoby je vejš než byla. Teďko tady uděláme to samý. A přestane tady teďko téct, jo. Tomb of water. Takže what the fuck je nějaká, nějaká ta, ona to je hrobka, tak to je hustý.
Tohle to se mi na Fera líbí, a jinak vyfotil jsem si piraňu, kdybyste náhodou to nepostřehli. OK, nice, takže máme tady toho, tohoto, jasně, teďka vezeme sem a musím jít podle mě semka, ajaj. Nechci, aby mě snědla piraňa, takže rychle sem. Tady budu mít takový menší asi parku, jak tak koukám. Tohle se mi fakt je. Piraně mě koušou! Běžte do háje, piraně. Tohle není dobrý, Ne, nemám rád piraně, vypadněte. Víte, kolem mě skáčou ty piraně, ne? Kolik jich je? Boha můj, vypadni odsud. Tak, musím teda skákat, musím si teda dávat dost velký pozor. Krokodýl! Kámo, počkej, tohle si vyfotím. Pojď sem, mám fotku krokodýla. Tak jo, nechám se za... Tak ne, no, nechám se zabít. No, já jsem se chtěl nechat zabít, abych teda jako mohl se respavnout. Tak mě zabijte, prosím vás, vy piraně, jo. Dobrý, znovu zroď se. Jsem teda tady, dobrý. Já jsem se chtěl jenom takhle prostě respavnout a... abych prostě nemusel tam zase neustát plavat, jako víte co, jak to mám na mysli. Takže asi tak, no, dobrý. Krokodýla jsem si teda taky vyfotil, takže jsem spokojen. Pojď tudy, tak vyskoč tady tudy, jasný. A teďko tady dolů, ok. Dobroš. Sem, tady můžeme teda změnit zase hladinu vody. Hustý, to je fakt paráda tohleto, to se mi strašně líbí tohleto. Tak, dobrý, vlez do toho člunu. A jedeme dál. Jedeme sem. Co tady? Ty máme taky piraně, což není vůbec dobrý. To se mi nelíbí ty piraně, já nemám rád piraně, boha. Vylez nahoru, dobrý. OK, musím vylez tady nahoru. Dobře. Mě hodně zajímá, co se stane, až teda jako uděláme tuhle tu hrobku. Tak co jako v podstatě za to dostanu, že jo? Tak. Vodu prosím vás nahoru zase, díky. A to mi moc jako nahoru nešlo. Co je tady v těch čestce? Dobrý. Jo, a když jo, šlo to nahoru. Nice. Takže tohoto mi dej, učky, otoč to. Tady si ještě zajdeme do, pro tu čestku. Zlatý jabko, aha. No tak to jako beru, že jo. To je hodně dobrý. Tak a kam teďko? Vyskoč nahoru. Předpokládám, tam máme nějakýho krokodýla. Asi, že mám jít sem, že jo? A-au. Krokodýla vypadni. Dobrý, krokodýla mrtvej. Ale jenom teda jako nevím, co teď. Jasně, já tady musím změnit tu vodu. Takže já počko půjdu dolů. Ono to teďko jde dolů. Chápu to tak dobře. Aha. A tady se nám to teda zvedlo. Jo, OK. Takže můžeme jít dál. Je to jako, fakt super tyhle ty mechanizmy. To je... To ajzlu. To jsem asi neměl udělat. Jsem celkem asi v řití, jako. Jak se dostat nahoru, halo? Toto se mi nelíbí, protože... jsem blbě skočil. Vidíš jo? Hele, možnost, jak se dostat nahoru tady taky je. Tak paráda. Tak, vodu. Díky moc. To je paráda tohle. Půjdeme teda tady tudy. A dostanu se až sem. Aha. Je dobrý, že už tady ty piraně nejsou. až sem se mám dostat? Nebo mám se dostat někam jinam? Jo, mám jít sem. Chápu, dobře. Tady máme další věc. Takže tady teďko změň zase hladinu vody. Tamhle už před sebou něco vidím. A to vypadá docela zajímavě. Co to sakra je? To je nějaký ten bonus, kvůli čemu jsme sem šli. Totem Key Collected, Tomb of Water Complete. OK. Tak to bylo hustý. My máme teda celou tuhletu tompku, nebo tompku, celou tuhletu hrobku máme hotovou a získali jsme nějaký totem. Tady si samozřejmě vezmeme jídlo, že jo, klasika. A já teďko navrhu lidi, co by takhle, kdybychom to teďko šli odevzdat do toho našeho stanu. Jdeme to odevzdat, schválně, odevzdáme i nějaký ty fotky těch zvířat, které jsme tam teda sezbírali, protože to jsme teda sebrali tam, takže to bylo super, třeba toho krokodýla nebo piraňu, že jo, takže bychom se mohli odevzdat určitě. A
Jsem zvedavý, kam se nám dá ten totem. Jako, nevím, do naší kolekce, kam se dá totem, to fakt to totálně jako nevím. Jinak my tady vidíme, že jsme ho teda udělali, takže paráda. Já se rovnou najím, protože zase máme málo hangru, což je pěkně na prd. Tak, díky moc, hezky to tady teda. Hoď to tam. Už máme docela dost zvířat, už máme raz, dva, počkej, už jenom tři, čtyři zvířata. Už jenom čtyři zvířata a máme to hotový, jo. Hustý. A kam s tím totemem? Přijedně šedé barvivo. Kam s tím totemem? To by mě celkem taky zajímalo. Můžu dát sem? Ne. Ale vůbec jako třeba nevím. Mám tady totem a nevím, k čemu mi je. Třeba budeme potřebovat na konci na ten boss battle, že aby jsme teda jakoby toho bose zbudili, tak budeme potřebovat asi tadyhle ten totem třeba. Je to možný, jako vůbec totálně nevím. Nicméně, ale tohoto bude lidi pro dnešek všechno z tohoto videa. Doufám, že vám líbilo, pojďte like. A my se uvidíme někdy příště o pokračování tady zase naší dobrodružní akce. Si připadám jak Indiana Jones i kráso. Fakt jako paráda. Takže asi tak. No, my se uvidíme někdy příště a tady se mějte, tak jo. Čus.